Vítáme vás u dalšího z rozhovorů na kanále Inovace republiky, kde se bavíme se zajímavými osobnostmi o jejich vlastně životním příběhu, o občanské přístupu a taky o životních zkušenostech. Já mám tu milou čest tady přivítat pana Pavla Zářeckého. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste dlouhá léta pracoval pro náš krásný stát. Pracoval jste ve veřejné správě a to je ten hlavní důvod našeho setkání a našeho dnešního povídání. A já vás chci moc poprosit, jestli byste nám přiblížil v kostce vlastně to, jak jste se ocitl v té veřejné službě a kdy to bylo a co, čím vším jste prošel za těch víc. Vím, že už je to více než 30 let, ale... Já se budu snažit být stručný, protože to by byla poměrně dlouhá historie. Já jsem životní osud prostě mě určitým způsobem před listopadem zavál do Ústavu státní správy. Já jsem předtím ještě pracoval v akademii, odkud jsem byl vyhozen, a pak ještě v dalších institucích, ty není důležité asi jmenovat. A pak jsem se nějak tuším v roce 79 nebo začátkem těch 80. let odstl v Ústavu státní správy a tam jsem tam jsem se zabýval jednak problematikou národních výborů, tehdy se jmenovaly ty místní orgány národní výbory, a v těch, když se blížili ten počátek 90. let, 88, 89 a začátek roku 90, tak jsem se dostal do kontaktu s některými představiteli občanského fóra, pro které jsem připravoval vzhledem k mé profesi s kolegou určité koncepty rozvoje té místní správy, které jsme předložili do Špalíčku, kde jsme tedy byli pozváni, aby jsme to nějakým způsobem obhajovali. Ten projekt, který jsme, té reformy, té místní správy, který jsme připravili, k žádné obhajobě bohužel nedošlo, protože představitelé občanského fóra měli evidentně mnohé jiné starosti než problematiku místní správy. A pak nějakým způsobem jsem s některými lidmi z toho občanského fóra i dále spolupracoval. Současně jsem se dostal jako do poradního orgánu ministra vnitra té vlády, která trvala toho půl roku od roku 90 do poloviny roku, ta kooptovaná, kde byl ministr vnitra ještě tehdy, jestli se nepletu, pan doktor Hrazdíra za KSČ, pač to byla ta vláda spojená půl na půl, že jo. Takže jsem byl v tom poradním jakémsi kolegiu a předtím mě kontaktoval tehdy významný pracovník občanského fóra, kterého jsem neznal vůbec. Shodou okolností bydlel ve stejném městě jako já, to je v Roztokách u Prahy, ale předtím jsem o něm vůbec neslyšel. A ten mi řekl, že by byl zájem, abych byl náměstkem ministra vnitra. To mi řekl na ulici, kde jsme si dali schůzku, já jsem vůbec nevěděl, o koho jde. Dokonce jsem si myslel, že si někdo ze mě dělá šprťouchlata, protože předtím jsem měl ještě nabídku nastoupit na právnickou fakultu na katedru správního práva. A to byl se tím samozřejmě zaskočen. A ptal jsem se, jestli si to můžu týden rozmyslet, takže on řekl, že jo. Takže jsem si to týden rozmýšlel a pak jsem řekl, že ano. Pak byly volby, nic se nedělo asi týden po volbách, asi 14 dní. Mě zavolal pan ministr Hradílek a říkal, že mám okamžitě nastoupit na vnitro. No a tím začala moje kariéra ve veřejné správě,
která skončila až tím, že jsem se stal ministrem dvakrát, ministrem předsedou Legislativní rady vlády, protože jsem se tou legislativou zabýval. A předtím ty instituce, které jsem vystřídal, tak po ministerstvu vnitra po volbách, když zvítězilo ODS ve volbách, jsem z ministerstva vnitra odešel a nastoupil jsem v nově zřízeném úřadu pro legislativu a veřejnou správu, kde byl šéfem místopředseda vlády Kalvoda. Pod ním jsem sloužil až do konce toho úřadu, protože pak byl ten úřad zrušen. S ním jsem odešel na ministerstvo spravedlnosti. On podle mě neadekvátní v uvozovkách aféře odešel z politiky a já jsem na to ministerstvo spravedlnosti pokračoval na jeho naléhání, tedy pod paní ministryní Parkánovou, prakticky až do, pak byly, jestli se nepletu, předčasné volby, pak byla úřednická vláda. No a poté se stal pak ministrem spravedlnosti pan ministr Motejl, kterého jsem znal a velice si ho vážil, ačkoliv jsme se utkávali, když jsem působil za paní ministryně Parkánové a on byl předseda Nejvyššího soudu, tak když nastoupil na ministerstvo spravedlnosti, protože jsme se zřejmě v některých jako koncepčních názorech neúplně zhodovali, tak já jsem odešel a byl jsem připraven, že půjdu asi učit na tu fakultu, což se nestalo, protože mi okamžitě víceméně ani snad nenabídli, ale řekli mi, a nastoupíte opět na ministerstvo spravedlnosti a budete pokračovat v reformě veřejné správy, protože to bylo, pardon, ministerstvo vnitra, protože to byl běh na dlouhou trať. No a tam jsem byl až do roku 2005, kdy padla Grossova vláda a byl jsem navržen, abych v té vládě zase jsem byl požádán, jestli bych souhlasil, abych tam působil jako předseda legislativní rady, protože jsem se tou legislativou zabýval. No a tím jsem se stal ministrem a to se znovu opakovalo v takzvané úřednické vládě Fischera v roce 2010. Takže to je ve stručnosti moje, řekl bych, procházka veřejnou správou. No a tam jsem tedy také skončil a pak jsem šel ještě učit na jednu soukromou školu, kde jsem řadu let zase učil veřejnou správu. Pane doktore, to je úžasný příběh. O vaší paměti teda vůbec nepochybuji, jak jste zmiňoval před zapnutím kamer. To je opravdu neuvěřitelný výčet vlastně zkušeností. Ale já možná se zastavím teda u té přelomové doby v tom roce 89. To by mě vlastně zajímalo, jak to byla překotná doba, všechno bylo rychlé. Jak to vznikalo, takovýhle plány a vlastně jako převzetí té moci? A stačí váš vlastně jako odborný, tak občanský pohled na to, že jste něco navrhovali a jestli to vůbec bylo přijato a jestli do dneška po těch 30 to třeba bylo nastavena ta první vize z toho špalíčku? My už v tom ústavu státní správy někteří, jestli to bylo srovnatelné, to já nemůžu jako porovnávat, ale slyšel jsem tvrzení, že ten ústav státní správy byl v jistém smyslu v té oblasti státní správy cosi podobného, jako byl ten prognostický ústav. Jestli byl či nebyl, to já nevím, ale pravda je, že se tam rodily některé věci, které nebyly úplně jako v souladu
s tím, co se tedy oficiálně hlásalo. Jedna z věcí, my už jsme tam tehdy měli vypracovanou koncepci dvoustupňové soustavy veřejné správy. To znamená, nechtěli jsme, aby byly KNV, ONV a ty místní a městské národní výbory. Měli jsme za to, že je to třeba nabourat a že je třeba udělat dvoustupňovou soustavu. Všechno samozřejmě bylo pod stranickou kontrolou a tak dále. Takže my jsme považovali ten třetí článek za určitým způsobem nadbytečný a různými studiemi jsme to prokazovali a tak dále. Takže my jsme tam už určité zárodky té reformy připravovali, to by bylo dlouhé a dlouhé povídání, tím tady vůbec nechci zdržovat. Takže určitým způsobem jsme byli připraveni na to, co se stalo. V této souvislosti můžu ještě říct, že mám dojem, že v lednu nás navštívila paní Marmanová s jedním kolegou, nevím už, jak se jmenoval, vím akorát, že byl hudebník, a přišla za námi, jestli bychom nevypracovali nový návrh branného zákona, že? Protože doba byla převratná, tak jsme taky vypracovávali nějaký ten text, ale to naše těžiště bylo samozřejmě v té veřejné správě. Takže když jsme zpracovali ten dvoustupňový model, samozřejmě šlo o obnovení demokracie a víceméně jaksi samosprávy v tom nejširším slova smyslu, protože ta samospráva tady prakticky nebyla. To bych zase musel dlouho jít do historie, jak se to tady vlastně vyvíjelo. No tak jsme to předložili i s tím dvoustupňovým modelem tomu občanskému fóru a tehdy jsem netušil, jak dlouho se budou ty věci realizovat. A nakonec, co z toho vyjde, že to nebude úplně to, co jsme si představovali, že by mělo být. Ale protože to není nic zvláštního, protože já jsem byl taky jeden z těch, který psal ústavu, tak to tež by se dalo říct o napsání té ústavy, že to, co my jsme vkládali do té ústavy, nebo abych mluvil za sebe, to, co já jsem vkládal do té ústavy, se ne úplně vždy naplnilo a mohu říct, že nejenom já, ale i někteří kolegové. Protože my jsme byli členy té vládní komise a to byla skupina lidí, kteří to ve skutečnosti psali, ten návrh. Samozřejmě pak to projednávala vláda a parlament a tak dále. Ale někdo musel ten návrh napsat a to nás bylo asi 5, kterých to psalo. Ta komise měla samozřejmě také členy politiky, kteří tam ovšem téměř nechodili, jenom velmi málo se tam objevili v té pracovní komisi. Oni viděli přirozeně těžiště v té politické sféře a ne, aby to s nějakými úředníky tam patlali, že jo, tu ústavu. Takže ve skutečnosti jsme to napsali my, ale historie ústavy je sama o sobě, to by byla velká kapitola, i to, jak se vyvíjela, na co narážela, jak to, co jako nakonec bylo výsledkem a to, co se třeba dneska interpretuje, už nejsou interpretace, které jsme třeba do toho vkládali, mohl bych to uvádět na celé řadě příkladů. Jeden z příkladů byl, když jsme v té oblasti veřejné správy, u té ústavy, že tam se předpokládal speciální zákon o úřednících. Protože jsme měli ideu, že ti úředníci zaprvé by měli být vysoce kvalifikovaní, a za druhé, že by měli představit jakési kontinuum ve vývoji toho státu a měli by mít cosi, co by se přibližovalo prvorepublikové definitivě, to znamená, aby nebyli závislí na politicích, aby se střídáním politických garnitur se nevyměňoval aparát. Zajímavý, a to se také do té ústavy napsalo tou jednou větou, protože ústava musí být stručná,
že poměry těch úředníků, teď parafrázuji, neříkám přesně text toho článku, že mají být upraveny zvláštním zákonem. Ten zákon se začal připravovat od roku 90 a byl přijat až někdy v roce, teď vám neřeknu přesně, možná, že se v datu spletu, ale kolem roku 2000. A jeho účinnost byla neustále odkládána, měl několik variant. Byly mu, troufám si říct, a mohu to dokázat, házeny určité klacky pod nohy i z řad úředníků, kteří sloužili pod ministry, kteří tomu nepřáli, i za spolupráce, řekl bych, mezinárodních institucí, které byly neobjektivně informovány o přípravě toho zákona. A zajímavé bylo, když už byl přijat, tak bez ohledu na to, jestli šlo o vládnoucí koalice, ať v ní byl kdokoliv, nebo opozici, tak všichni odkládali jeho účinnost. Protože všichni říkali, že ho chtějí, ale ve skutečnosti ho nikdo z těch politiků nechtěl, protože se jim z nějakých důvodů moc nezdálo, že to postavení těch úředníků by bylo jako úplně nezávislé na té politice, to, že jako přece není úplně správné. A pro mě je zajímavé, že to neustále trvá, byť ten zákon v nějaké podobě, ten starý už byl dávno přepracován, jaksi k podobě, která by měla být vyhovat. A už zase existovaly v minulosti pokusy za předcházející vlády a sleduju-li trochu sdělovací prostředky, třeba to není pravda, ale mám dojem, že jsem zaslechl, že se připravuje opět nějaká novela toho zákona, která má, což mám informaci ze sdělovacích prostředků, zrušit ty takzvané odborné náměstky a vůbec náměstky vyřadit z kategorie úředníků a ponechat je na obsazení teda těch politických sil. A teprve ty nižší kategorie od ředitelů, že by měly mít, a tam se to ještě stejně musí nějak upravit, protože předcházející ministři si stěžovali, že takhle to přece nejde, oni takhle s těma úředníkama nemůžou, páč oni mrzdy říkají, že to nemůžou udělat, že to nejde a takhle, že to teda se s tím zákonem nedá pracovat a něco se s ním musí udělat. Takže ten problém je stále věčný. Promiňte mi, že o tom mluvím takhle, protože si myslím, že kvalita veřejné správy závisí hodně, ba především, na kvalitě úřednického aparátu. A samozřejmě, čím výš ten úřednický aparát je, tak tím výš na jeho kvalitě, víc na jeho kvalitě závisí. A u nás je paradoxní a na jeho určité nestrannosti. A k tomu podle mých představ bylo třeba splnit některé věci, které splněny nebyly. Dodneška se je splnit nepodařilo, přestože jsem se je snažil nějakým způsobem prosadit. A myslím si, že to byla chyba a mám jisté pochybnosti, jestli se to dneska už dá napravit, jestli už není pozdě. Uvedu jeden jediný příklad. Zajímavé je, že zatímco úředníci místní správy musí skládat různé zkoušky, jak je skládají, jestli jsou dostatečně náročné nebo ne, to nechme stranou, jinak já nejsem úplně přesně o tom informován, ale vím, že úředníci ministerstev žádné zkoušky skládat nemusí. Prostě uděláte vysokou školu, třeba když vemu právníka, právnickou fakultu, nastoupíte na ministerstvu, v životě jste na úřadě nebyl, čili nevíte vůbec nic, jak ten úřad jako prakticky funguje, protože to se na té fakultě přirozeně nemůžete dozvědět. Troufám si říct, a tím to není žádná kritika, že většina učitelů nikdy na tom úřadě pochopitelně nepůsobila. To
to jsou akademičtí funkcionáři, kteří samozřejmě jejich znalost a spolupráce s těmi úřady má obrovský význam, ale každý ten úřad má určitý způsob, jakým se úřaduje. Má určitá pravidla toho úřadování. Já když jsem přišel poprvé na ministerstvo vnitra, jsem nevěděl vůbec, co je to referátník a nevěděl jsem, kde se mám podepsat a tak dále. To všechno jsem se víceméně musel učit. A to samé znamená, že když třeba ten právník přijde na odbor legislativy a nikdo ho tam nějak nevychovává, jak se ta právní norma dělá, že jo? Všichni mají práce nad hlavu, a když tam něco jednoduššího přijde, tak mu řeknou, hele, napiš tuhle tu vyhlášku, a teď on ani neví, jak to má napsat a co s tím má dělat a tak dále. Takže se snaží, pokud to jde, to vopsat z toho minulého nějak a něco tam upravit. Takže samozřejmě to je špatně. A mým jaksi snem nebo mou představou bylo, že bychom po vzoru některých západních zemí, jako Francie například, ale i jiných, Belgie, měli mít školu pro vysoké úředníky, kde bychom ty lidi jak si učili té úředničině, abych tak řekl. Ale to není to nejpodstatnější. To nejpodstatnější je, co jsem si myslel, že by se tam mělo dělat, že by ti lidé měli získat jakousi ideologii úředníka, naučit se seznámit, vyznávat to, že ten úředník je obhájce zájmu státu, to znamená zájmu společenský. Celospolečenský. Když řeknu státu, tak zase bych na adresu dnešní situace řekl, že když se řekne stát, a bohužel to tak používají i politici, tak tím myslí státní aparát. A neuvědomujeme si, a dokonce se říká, že se zasloužíme o malý stát. Já si často ironicky pro sebe říkám, no menší už jsme, protože jsme byli Československo, jestli chceme ještě menší, tak bychom mohli být český stát a moravský stát, možná ještě menší pražský stát. Ale co to je malý stát? Tím se nemyslím malý stát jakožto stát jako společenství občanů. Ale tím se myslí prostě státní orgány, ale státní orgány nejsou stát. A vytváří se takový pocit, jakoby občané bojovali se státem, ačkoliv ti naši předci vlastně bojovali o ten stát, když to vzniklo proti Rakousku, a ne proti státu. A dneska se vytváří takový dojem, jako že největší nepřítel je stát. A samozřejmě v tom státu je největší nepřítel úředník. A pro mě je zajímavé, že to je takové velice atraktivní téma, jako být úředníka, protože to dělali komunisté taky. Když se něco zvrhlo, tak za to mohl byrokratismus úřednického aparátu, zejména ještě z období prvorepublikového, že jo? Proto byly ty akce 100 000 do výroby a podobně, pak se dalších 200 000 přijalo. No a dneska se taky vytváří, já vždycky říkám, kdyby se někdo postavil pod sochu na Václavském náměstí a vykřikl hr na úředníky, tak tam bude nepochybně spousta lidí, která bude s vlajkami křičet, že vyhubme úředníky. Ale nikdo si neuvědomuje, že ten úředník je to. Ještě jednu větu. Všechno dobré, co tady v tomto státě doteďka bylo uděláno, i samozřejmě všechno špatné, na tom se podíleli úředníci. Bez úředníků by ten stát vůbec neexistoval. A proto je strašně důležité, aby to byly lidi vysoce kvalifikovaní, aby požívali určité vážnosti a nebyli jaksi předmětem různých zevních, viditelných i méně viditelných
a tak u každému, co mu patří. Neříkám, že jsou dokonalí, byl jsem na to dost dlouhou dobu, abych to věděl, jak ta situace v té veřejné správě vypadá, ale jako bez úředníku nikdo fungovat nebude. Já jsem do toho vůbec nechtěl vstupovat, protože jste mi úplně přirozeně bral některé dotazy vlastně z úst, ale k jedné věci se vrátím a připadá mi podstatná. To je ten vliv vlastně stranický na ten úřednický aparát, nebo ekonomický, nebo individualistický, to je jedno. Prostě zkrátka na tu proměnu vlastně z vrchu, že přijdu tam, nasadím si svoje lidi, ovlivním si svoje lidi a takhle to budu řídit. Jestli byste tohle ještě více přiblížil, nebo možná jako racionalizoval pár bodů. Já vím, že to možná těžká otázka, ale co by se vlastně mělo stát, aby ten úřednický aparát byl skutečně jako nezávislý a de facto efektivní, po čem většina samozřejmě populace tak prahne. Kolikrát. Já bych vám ještě řekl, většina populace prahne proto, potom, aby úředníků bylo co nejméně, aby byli co nejvíce kvalifikovaní, to znamená uměli spoustu jazyků, všechno věděli a tak dále, aby skoro nic nestáli. To je, jak se... To jde proti sobě vlastně. To je to, co... A aby byli v každé vsi, aby nikdo nikam za tím úředníkem nemusel jezdit. To je požadavek, který z hlediska té populace je sice pochopitelný, ale prostě nerealizovatelný. A teď, co dělat? No tak já si myslím především, že by skutečně mělo být nějaké... Ono existují různé kurzy, které dělají někdy soukromí organizace nějaký, někdy veřejný, který doškolí v různých oblastech, dělají to i ministerstva a tak dále. Ale myslím si, že to například, uvedu jenom několik otázek, jak se má úředník chovat k ministrovi? Co má dělat, když ministr ho požádá o něco, co je v rozporu se zákonem? Co má jako dělat, když ho minister požádá o něco, co je v rozporu s jeho přesvědčením? Co má dělat, když dneska slouží pod ministrem ODS, který má určitou koncepci, a najednou přijde ministr, já nevím, třeba za sociální demokracii nebo kterýkoliv jiný ministr, to říkám náhodně, ty strany, a chce po něm úplně něco opačného. Jak se prostě má odejít, nebo má sloužit tomu, nebo co má dělat? Má odporovat ministrovi? A co má dělat, když je příslušník nějaké strany nebo fandí a má nějaké politické přesvědčení? Má jít a říkat kolegům na ústřední výbor, nebo jak to v těm stranách říká, já nevím. Má jim říkat... Funguje to stejně. Má jim říkat, tam se chystá tohle a on chce dělat tohle. Bez ohledu na to, jestli ten ministr chce dělat něco v souladu se zákonem nebo nezákonem, chodí jenom informovat. Má podávat informace a čekat a těšit se, že dostane nějakou odměnu? Nebo jakým způsobem? Toho nikdo nikde neučí. A když přijde do té praxe, tak se samozřejmě setká s nejrůznějšími přístupy toho. A je jakousi lidskou přirozeností, že lidi se učí od těch, kteří vidí okolo, vědí, jakým způsobem ty věci chodí v praxi. A samozřejmě ty praxi mají tendenci jako podléhat. Takže já myslím, že je tady celá řada věcí, které nikdo nikoho neučí a na tom nepomůže to, že vláda schválí nějaký etický kodex, že lidi mají nosit, já nevím, vázanku a chovat se zdvořile k žadatelům a podobně, což samozřejmě také mají a taky by mělo být součástí, jak jednat s těmi partnery, nebo někteří říkají klienty, ale to je to, v čem by ti lidé měli být vzděláváni. Čili já kladu velkou roli, velkou úlohu na to, aby
Ovšem, znovu říkám, nejsem si jist, jestli už jsme ty věci neprošvěli, protože ideální bylo to udělat v roce 90. To se nestalo. Nestalo se to ani po roce, ani 92, ani 90 a tak dále. To bych ty roky zbytečně vypočítal. No, sám jste říkal, že 10 let se ten klíčový zákon zval. To mi připadá úplně absurdní, neznal jsem to. Dlouho vznikal Senát. Že? Já bych vám mohl vyprávět historku s psaním ústavy se Senátem, ale to nemá. Ale jeden, pardon, že do toho vstupuju, ale přeci jenom velkou pozornost měl ten služební zákon. Na to, jako jsme spoléhali, že to je třeba ten klíč. Jaký je váš názor teda na služební zákon? Podívejte, já jsem byl úplně od začátku, od roku 90 do toho, když se ty první návrhy služebního zákona dělaly, když to byly jako ty ideje, jak by to mělo vypadat. Především musím říct, že když to zjednoduším, existují ve světě v podstatě dvě koncepce. Jedna, ano, pane ministře, anglický systém. To jsem se chtěl zeptat v otázce, jestli jste někdy zažil tyhle situace, tak evidentně ano, znáte. No, nezažil, protože jsem vlastně, dá se říct, nikdy nezažil ten pocit těch úředníků, že jsou úplně nezávislí, tak jako je to v tom, a že vlastně, jo, zažil jsem, že úředníci manipulovali s ministrem, snažili se manipulovat i se mnou nejrůznějšími naprosto překvapivými způsoby, kde si objednávali u svých kolegů, úředníků na jiném ministerstvu negativní stanovisko k tomu, co neprosadili u mě na ministerstvu, že naprosto neuvěřitelné věci, nebo si tam vpisovali do těch zákonů něco, o čem nikdo nevěděl, že jo. Na to se přišlo dodatečně a tak dále. Takže já jsem chtěl, že existují dva systémy. Jeden zjednodušeně. Jeden, kde vítěz bere všechno, Spojené státy nastoupí, vyhrají jedna strana a obsazuje si aparát, že jo. Druhý systém, který má ty varianty jakési té definitivní, čili jakési zákonné zábrany tomu, aby ti úředníci se nemuseli bát říct, že tohle nejde, nebo vyslovit jiný názor, nebo zejména tam jde o to, aby ty věci, které byly navrhovány, se děly v mezích zákona. A to samozřejmě není tak jednoduché, jak to na první pohled vypadá, protože každý zákon skoro jako celek připouští více zákonných interpretací. A ten úředník by samozřejmě, pokud si ten ministr přeje v rámci zákona jednu z těch zákonných interpretací, tak ten úředník by mu neměl říkat, to nemůžete dělat. Protože to není věc toho úředníka, která ta interpretace to bude. Ale je jeho věcí a neměl by, a já jsem samozřejmě zažil i od dobrých úředníků, kteří navrhovali nebo prosazovali, dokonce v parlamentu obhajovali evidentně protiústavní zákony, věděli to, ale protože jim to ministr nařídil, potažmo i jeden nejmenovaný předseda vlády, tak to prostě dělali. A proč to dělali? No z jednoduchého důvodu, protože věděli, že kdyby to nedělali, tak tam skončili. A to není dobrá situace. Já chápu, že se ministrovi líb vládne, když tam má svý lidi, a ty dělají to, co je potřeba z jeho hlediska, to, co on chce. A samozřejmě můžu říkat, že to je krátkozraký, protože se to nemusí vyplatit. Ale ono se to někdy vyplatí. Z vlastní zkušenosti vím, a zajímavé je také, jak se mění lidé. Jsem dlouho spolupracoval s jedním člověkem, který byl úředníkem. Já jsem vždycky chtěl být úředníkem, dobrým, a nikdy jsem se nepovažoval za politika. A on byl docela dobrý úředník, byl to kolega. A jednu dobu se stal ministrem
A jako ministr podepisoval jeden prováděcí právní předpis, to znamená vyhlášku ministra, protože já jsem byl předsedou komise pro správní právo, to jsou takové komise při legislativní radě, tak jsem v souladu s kolegy, kterým jsme to tam probírali v té komisi, zjistil, že ta vyhláška je protiústavní a že nemůže prostě být. A protože ten člověk byl právník a jak říkám, korektní úředník, aspoň z mého hlediska, tak jsem předpokládal, že to vezme v potaz a on to v potaz nevzal. Že jo. A přesto tu vyhlášku vydal. Ta jeho úvaha byla jednoduchá. Než dojde k zrušení té vyhlášky, to třeba už vůbec nebudu ministrem, co bych se s tím zabýval. A teď se mi zdá, že je to politické, já nevím jak, jako dobrý, takže to prostě vydal. Pak za nějakou dobu byla situace podobná, zase jinou vyhlášku, kterou měl vydat a my jsme zase dali negativní stanovisko a od jeho spolupracovníků vím, že říkal, tohle už nemůžu podepsat, to by mě zase zářecký. Jo, čili jako existují samozřejmě, když jsem byl ministr, tak mi jeden předseda vlády řekl, když jsem mu řekl, že tenhle zákon není dobrý a že ho zhledávám v jistých ohledech protiústavní a nehlasoval jsem pro něj ve vládě, tak mi řekl, že jako nemyslím politicky. Já jsem chápal všechny důvody, které k tomu vedou, samozřejmě, na to jsem se v tom pohyboval, ale přesto jsem si myslel, že prostě mě to nepřesvědčilo. Říkal jsem si, že jsem předseda legislativní rady, přece proto nemůžu zvednout ruku. Že? A nestalo se takových případů mnoho, ale staly se případy. A já to říkám jenom proto, že nejde o to jenom napsat zákon. Jde o to, aby lidi věřili v ty nějaké ty, řekněme, ideje, určité hodnoty. Ten zákon je má pouze chránit, ten je a k tomu taky musí být vychování. A to není, to se nevychová, že on udá nějaký kurz a udá nějakou zkoušku. To ne. To se musí vypracovat celá, řekl bych, ta ideologie toho úřednictva. Těch věcí je tam mnohem víc. Naše úřednictvo je rezortní. Oni jsou sice zaměstnanci státu, ale oni si myslí, že jsou zaměstnanci ministerstva financí. A když jim ministerstvo vnitra šlápne na krk a napíše jim, že jejich zákon je blbej, tak oni si postaví, aha, tak až vnitro něco napíše, tak jim to pěkně namastíme a odvedem. To samozřejmě neplatí taková ta nějaká, že my jsme tady ti, kteří mají zajišťovat to, ten společný. A to znovu říkám, není otázka jenom právní normy. Samozřejmě ta právní norma je důležitá. A taky je důležité, aby se dodržovalo. Je všeobecně známo, že když se chci zbavit úředníka, přestože mám zákon o státní službě, no tak co udám? Tak udám fiktivní reorganizaci. Řeknu, že je třeba zrušit odbory a zřídit odbory a tak dále. Už máme několik soudních případů, kdy to někteří ti úředníci vyhráli za pár let. Že? Pikantní je, že už je to místo obsazeno, že jo, dalším náměstkem. Teď najednou tady máme dva náměstky na jednom místě, že jo. Samozřejmě, že to nejde, že jo, takže se vyplácí na základě rozhodnutí soudu nějaká náhrada škody a tak dále. Ale jasný je, že tohle napětí mezi tou politikou a tím úřednickým stavem, když tady bude nějaká reálná ochrana těch úředníků a když ti úředníci se budou chovat tak, jak by se měli chovat, tak vždycky bude, protože samozřejmě ten, kdo, jak mě to ten dotyčný politik vysvětloval, myslí politicky, tak nemusí vždycky myslet v souladu s tím
s tím, co mu to právo dovoluje a co mu to nedovoluje. Že? Já osobně zastávám názor, že šikovný právník, zvláště v současném stavu, kdy existují desítky tisíc norem z Evropské unie, a nikdo neexistuje člověk, který by se ve všech v tom vyznal, to prostě není možné, tak prostě vyhrává ten, kdo se vyzná o něco lépe, kdo lépe dokáže argumentovat. A nemusí to být vždycky jako spravedlivé rozhodnutí. On je prostě pouze šikovnější. Čili já říkám, právem jde skoro všechno. Ale záleží na to, jestli se to udělá dobře nebo špatně a hlavně, co se tím sleduje. A to často jako uniká a to mi často někdy vadí, že prostě jako by se trošku zapomnělo na to, že vlastně výsledek má být spravedlnost. A někdy je to všechno po právu, že? Ale prostě výsledek je nula. Výsledek není naplnění a mezi s tím je třeba všem zacházet velice opatrně, protože nemůžu říct, já kašlu na to právo, já to budu dělat jako podle spravedlnosti, protože vždycky, když mi někdo se ohání spravedlnosti, tak je mi a priori podezřelej, že? Když moc mluví o spravedlnosti. Bere spravedlnost do svých rukou. No, takže je to velmi, velmi, jako, to si myslím, že je soubor dvou věcí, které jsou velmi důležité. Jakási kvalifikace, do té kvalifikace bych stejně vedle znalosti práva a jiných znalostí samozřejmě, taky psychologie, sociologie, filozofie, já nevím čeho, všeho, všech možných společenských věd. Tak vedle toho bych řadil ty věci jako zvládnutí té techniky, té úřednické práce. Ta schopnost toho úředníka jednat s tím politikem. Ale chce to taky druhou stranu, aby ten politik v určitém smyslu bral toho úředníka za partnera. A ne, aby, jak jsem byl přítomen na jednání vlády, když jeden předseda vlády řekl panu ministru životního prostředí, teď jsem tam na tom vašem úřadě byl a díval jsem se do těch tupých tváří. Říkal jsem jim, jakou literaturu si mají nastudovat. A poslali jsme to tam, obrátil se na tam kolegu, který byl šéfem úřadu vlády. Neposlali, prosím tě, pošli jim tam, ať si to naštudujou. Jo, jako takový ten, jako že ti úředníci jsou v podstatě hloupí, neschopní. Já neříkám, že nejsou taky někteří hloupí a možná, že jich dost víc, než by se mi líbilo. To určitě, ale znovu se vracím k tomu bez úředníků a bez jako kvalifikovaných a v té vrcholné rovině je tohleto hrozně důležitý. Žádný ministr, a to mi můžete věřit, nemůže úspěšně bojovat s úřednickým aparátem. I kdyby si na ten úřad přivedl 10 svých lidí, tak s tím aparátem nemůže bojovat. Ten aparát, když si ho znepřátelí úplně, tak mu dokáže, jak se lidově říká, namazat schody a ten ministr se bude divit. Znám případy, kdy někteří ministři skončili právě proto, že úmyslně jim úředník, tak říkajíc, namazal schody. Že? Takže jako představa, že jo, ono to tak vypadá, přijdu zvláště lidé, kteří nikdy v té veřejné správě nebyli a já teda s tím teďka zatočím, že to budou koukat. Takhle to jako, tam je vždycky třeba, ale to na to musí být připraveny obě dvě skupiny. Nevím, nakolik jsou politici na to připraveni, ale řekl bych, že vždycky největší nebezpečí je u těch, kteří nikdy o té veřejné správě nic nevěděli,
To můžete být i můžete o té věci něco vědět, můžete být třeba výborný, já nevím, biolog, nebo já nevím co, nebo ekonom, ale jakmile prostě neznáte ten chod a to fungování a myslíte si, že to změníte nějakým rázným trhnutím pánkou doleva nebo doprava, to je úplně šuma fuk. A k tomu si tam přivedete 5 lidí, nebo 10, nebo 12, to je jedno. Ministerstva mají tisíce lidí, jako ministerstvo financí třeba, nebo vnitra. To jsou kolosy obrovský. Tak to je velikánský omyl. Jo, vy můžete vyhodit jednoho, dva, různým způsobem, ale s tím celým aparátem prostě vy musíte najít nějaký modus vivendi, musíte s nima nějaký... Vy s nima musíte žít a oni s váma musí žít. Oni musí vědět, že ve vás mají člověka, který ve správných věci se jich dokáže zastat, který jako dovede jim poskytnout podporu ve věci, která si to opravdu zaslouží a rozlišuje, co je špatné a co dobré. A velice rychle vycítí, pokud jako upřednostňuje ten nebo onen zájmy své strany. A jako neuplatňovat je, no to není vůbec snadný, protože ta strana vás tam vyšle. Vy jste vlastně, dokonce někdy říkají i politici, kterých já si třeba vážím, a teď jsme zvoleni a budeme obhajovat zájmy našich voličů. Dohájí, jaký zájmy jejich voličů. Jednou jsou to, jako představují celý tento stát, všech. A ne a potom i těch ostatních, ne. A to je, to není jednoduché, to se mi to lehko řekne, ale mnohem hůř se to dělá. A skoro bych řekl, že to, co považuji, a to má samozřejmě vliv na úřednický stav enormní, jako na celou společnost, je totálně rozdělená a rozhašená společnost. A na tom já jsem naprosto přesvědčen, že ať se to zhoršuje, ono se to vůbec nezlepšuje. No, dost často se tady na to ptám v rozhovorech. Ano, ta nenávist, doslova nenávist lidí, kterou se můžete setkat na ulicích, že? To, na to, za to podle mého názoru jsou odpovědní všechny politické, ty, co tady byly od roku 90. A pro mě dneska na mě neplatí argument, ale je to prosím můj názor, že to jsou pozůstatky komunismu. Prosím vás, komunismus už je dávno jako odbitá kapitola a žádný ty lidi, který se dopouštějí různých hrozných věcí, ty se narodili po roce 1990. Že? Takže to u nich žádné pozůstatky nějakého komunismu nejsou. A když si představíte, a to neplatí jenom u nás, že? To je celosvětový trend, jak vypadá jako předvolební politický boj, jak i lidé inteligentní a slušní říkají neomalenosti na tu protistranu. To je úplně jedno, jestli je to pravda nebo ne to pravda. Jestli to boduje, na to si platí experti, jako co je třeba říct. Tak to jenom podněcuje v té společnosti prostě ty střety. A to je taky něco, co nesvědčí. A samozřejmě to všechno se promítá i do toho úřednického aparátu. To jako myslet si, že ten žije ve vzduchoprázdnu. Nežije ve vzduchoprázdnu. Já jen s úctou ke všem vašim zkušenostem poslouchám a jsem moc rád, že ten rozhovor takhle plyne, protože já bych se vlastně na stejné věci ptal. Skutečně, my znova nejsme připraveni na tento rozhovor zcela záměrně. Ale jednu otázku mám, protože jste o tom teďka začal hovořit, a to je ta polarizace společnosti. V podstatě poslední 2 roky jsou přijímány nejrůznější krizová opatření, zákony,
věci se dějí ze dne na den, což nelze nikomu vyčítat, protože zejména před těmi necelými 2 roky, tak ten strach ve společnosti byl obrovský. Narážím na tu situaci s virem, ale mě spíš teďka zajímá ten princip toho, jakým stylem je to podle vašeho pohledu vlastně teďka řízeno, nebo neukazuje tu určitou jako inventuru vlastně toho státu, jak jsou přijímány věci. A... Já vám řeknu, já si myslím, co by se mohlo dělat, ale pochybuji, že se to bude dělat, ne, protože ty síly, které působí proti, jsou mnohem... Já jim všem rozumím, to nejde o tom, já to chápu, proč to tak všichni je, jim rozumíme. Ale jako myslím si, že to je cesta do pekla. Já se domnívám, že první úkolem politiky, a nic ale nenasvědčuje tomu, že by se to tak stalo, i když nevím, je překonat, za prvé, odstranit tu, uvědomit si těm lidem, to bych poukázal na to, co říkal kdysi ve svém slavném projevu Kennedy, neříkejte, co chcete od státu, ale řekněte, co pro stát uděláte. Že? Čili znovu se vracím k tomu, že stát nejsou státní orgány a státní aparát. Stát jsme v to společenství. A pokud nepůjdeme tou cestou, že najdeme nějaké zájmy, které jsou vlastní nám všem, samozřejmě v celé řadě budeme rozdílní a tak dále, ale nejde o to akcentovat ty rozdíly a zdůrazňovat a profilovat proti sobě. Ale já bych viděl, že zejména ta změna musí přijít od té politiky, protože pochybuju, že by mohla vzniknout jako nějaká jako iniciativa ze spoda. Že? Žádný skoro iniciativy nevznikají ze spoda, vždycky je tam nějaký, někdo stojí za tím a pošťouchne ze spoda vznik nějaké iniciativy. A já si myslím, že kdyby dokázali, ale neumím si to představit, všichni, co jsou na té politické scéně, se sejde a říct, podívejte, ta situace je vážná. Nemůžeme v tom pokračovat tímhle způsobem. Řekněme si, co je nám, v čem jsme zajedno, o ostatním nemluvme. To přijde na řadu až někdy jindy. A teď si řekněme, toto je hlavní a na tom se všichni shodujeme. A to budeme jako ty veřejnosti říkat. A my teď máme výjimečnou šanci, že jo, teď jsme chtěli něco svrnout, tak jsme to svrli. A teď prostě půjdeme touhle cestou. Ale nic nenasvědčuje tomu, byť jako já nemůžu to hodnotit, jednak nejsem uprostřed, nikdy jsem vlastně uprostřed politiky nebyl, protože jsem nebyl v žádné politické straně a i když jsem byl třeba někým navržen nebo nějakým předsedou politické strany, mě chtěl třeba, ať to byly různé politické strany, tak nikdy jsem nenahlédl do toho, nikdo mě nedal nahlédnout do zákulisí té politiky, já jsem proto o to taky nikdy netoužil, že jo. Ale takže to nemůžu hodnotit a nevím, jaká ta situace je a netroufal bych si k tomu vůbec nic říkat. Ale myslím si, že to by byla, i když moc nevěřím, že se tak stane, že to by byla cesta, protože zase ti lidé, kteří jsou těch pozicí, kde by si člověk zvenku mohl myslet, že by to mohli udělat. Oni jsou taky limitováni poměry uvnitř ty strany různými skupinami, které je tlačí do toho nebo do onoho. Já si kolikrát řeknu, kdy ten člověk je tak kultivovaný a tak inteligentní, jak může říkat takovouhle hloupost? Tomu přece nemůže věřit, tomu, co říká. A říkám si, to nemůže věřit. A pak si řeknu, samozřejmě, že tomu nevěří. Ale musí to říct, protože jistá vlivová skupina v té straně, on stojí na tom, že tam je na tom postu, protože ho podporují tíhle a když to neřekne, tak ho přestanou podporovat, jeho pozice se zeslabí. Takže všechno, tak to není tak, jak to někdy na první pohled zvenku vypadá a poznal jsem
osobně řadu lidí, kteří šli do politiky s tímto idealismem, že oni, když budou zvoleni, něco změní, nezměnili nic. Protože to má svý zákonitosti, to prostě funguje nějakým způsobem a jedinec na tom má pramalý vliv. A čili i poměry uvnitř těch stran nejsou vůbec jednoduchý a ti, kdo se objevují denně na těch obrazovkách, takže běžný divák si může říct, no tak proč on tohle neudělá, tak si vůbec neuvědomuje, jak nesmírně komplikovaná a složitá je situace mezi těma stranami, uvnitř těch stran, že to vůbec není tak jednoduché. Čili já si nedovedu představit, je jedna věc, která snad se nestane, kde možná, a tím si nejsem jist, by vedla k tomu, že ta naše společnost by našla nějaký společný zájem, za kterým by šla. To byl třeba úžasné vzepětí že v roce 68 po vstupu vojsk. Najednou, nebo ta úžasná podpora komunistické strany, že když přišla ta Dubčeková garnitura. Najednou i ti odpůrci komunismu a mládež a všechno, tak najednou si říkal, a teď tady opravdu o něco má jít. Že? Jestli mělo nebo nemělo, na to jsou, jak se říká, názory velmi různé. Jestli to nebylo tak jednoduché, jak by si to někdo představoval. Ale nedej bože, aby došlo k nějakému vnějšímu ohrožení, možná, ale jistě tím vůbec nejsem, že by to k něčemu takovému, nějakému sjednocení na společném nějakém zájmu, na nějaké společné platformě mohlo vést, protože ta dnešní situace, kdy vlastně někteří lidé, kteří vysloví nějaký odborný názor a pak jsou doslova pronásledováni, chodí se před jejich domy se šibenicema, vykřikujou sem ta, to už přestává jako legrace. To jsou vážné věci, to není. Já když jsem dneska viděl, že před parlamentem je demonstrace se šibenicí, prosím vás, kde to jsme? To jako, to snad s demokracií nemá vůbec nic společného a je pro mě naprosto šokující, že se dojde k závěru, že to vlastně nic není, ani přestupek, no tak co. Tak tam nějakého mikrobiologa prostě vyřváváme před domem, pojď ven vrahu, no tak co to je, no. Tak tam policie přihlíží, no to já asi nejsem. Jako s tím, to já si myslím, že jsou signály, které nejsou jako nějaký okrajový, nebo jako pro mě je to naprosto děsivá věc, protože si dovedu představit, že za jistých okolností by tyhle lidé najednou vtrhli a oni by na ty šibenice i věšeli. To není jenom, jako, od toho není zas tak daleko, jak to na první pohled vypadá, že přece to, že tam někdo přinese šibenici z oprátku, ještě neznamená, že by tam někoho pověsil a tak dále. Když se podíváme do historie, tak kolik spořádaných Němců dříve ze středostavovských rodin pak působilo v koncentračních táborech a bylo přesvědčeno o rasové nadřazenosti a podílelo se takovým nebo onakým způsobem. Ta hranice mezi tím, čemu se říká zlo, a mezi tím, ta není tak propastná, jak si myslím, že to je něco, co vůbec nepřichází v úvahu. Ne, to jako. A mně se zdá, že proti takovým těm krajnostem, protože pro mě to jsou krajnosti,
se nestavíme moc radikálně. Já si vzpomínám, že jsem někde četl, tuším svého času na internetu, že syn Klauze byl tady u toho památníku u filozofické fakulty, aby tam položil nějaké květiny, ještě když byl v čele nějaké ty strany, a šel tam se svými dětmi. A teď ty lidi ho tam začali napadat. A on, protože myslím, že ještě tehdy byl poslanec ve sněmovně, tak to říkal některému kolegovi a ten mu řekl, no co chceš, do války se s dětmi nechodí. No, je to, musím říct teda, pane doktore, že vystihujete mnoho z těch důvodů, proč jsme začali točit tyhle videa na kanále Inovace Ryb. To se vůbec neomlouvejte. Je to strašně důležité to slyšet od člověka, který naproti třeba generačně zkušenější jste, prošel jste si vlastně různými vládami a přitom si držíte ten nadhled koukat na tu společenskou situaci s veškerou vážností a respektem na obě strany. My tady často hovoříme právě k těm, vy jste se ptal, jaké otázky dostanete, protože jste žádné otázky nedostal. A často je ta otázka právě, že ten boj není cesta. Ať je to ten boj někoho potlačit, anebo boj někoho tady zastrašovat oběšením. A my právě z tohohle důvodu se budeme snažit hledat jiné cesty, hledat inspiraci, hledat v lidech, jako jste vy, naději k tomu, aby jsme hledali vzájemné porozumění mezi námi všemi, ať už jsme mladí, starí, máme jakoukoliv barvu pleti a tak dále. A zrovna mám radost, že můžu i ohlásit, že spustíme teďka jedno takové video, které k tomu má přispět, aby jsme vyzvali lidi k oboustranné komunikaci, k dialogu a k zamyšlení se vlastně nás všech sami nad sebou. Já moc děkuji za váš čas, pane doktore. Je mi velkou ctí a není to náhodné setkání. Budu moc rád, když zůstaneme dále v kontaktu. A děkujeme mu za vaši práci pro Českou republiku, nebo pro Československo a pro náš stát. To opravdu. Já vám děkuji za pozvání. Děkujeme.